Dobrý den, jmenuji se Adina Hlanová a svou soč práci jsem napsala na téma společnost Blackwater z pohledu Kongresu USA a investigativních novinářů. Ve své prezentaci nejprve představím cíl práce, přesunu se k úvodu do problematiky, představím hypotézy, které jsem pro svou práci stanovila, budu mluvit o tom, o čem jsem psala ve teoretické části své práce, představím její metodiku a výsledky, ke kterým jsem ve svém výzkumu dospěla, a tyto výsledky nakonec shrnu. Cílem práce tedy bylo analyzovat pohledy na fenomén soukromých vojenských společností se zaměřením na společnost Blackwater. A na tento cíl navazovala výzkumná otázka, jak se v oficiální dokumentaci Kongresu USA a v publikacích investigativních žurnalistů liší důraz na pozitivní a problematické aspekty působení společnosti Blackwater jako kontraktora bezpečnostních složek USA. Když se přesunu dále, tak je ale důležité si vyjasnit pár termínů. Například v práci používám pojem privatizace války, což popisuje trend, kdy soukromé společnosti přebírají funkce, které dříve zastávaly konvenční bezpečnostní složky státu jako armády nebo policie. A o tomto tématu jsem se rozhodla psát, protože přestože ve světě je víceméně hodně diskutované, tak v českém prostředí se mu pořád nevěnuje dostatečná pozornost, přestože otevírá důležité otázky týkající se etických aspektů využití těchto společností nebo například jejich regulací. Ve své práci jsem vycházela z mnoha zdrojů, převážně anglojazyčných, ale mezi ty nejdůležitější bych zmínila Routledge Handbook of Private Security Studies, která byla napsaná Ritou Abrahamsen, která v této knize popisuje a shrnuje současnou debatu o těchto společnostech. A druhou knihou je Corporate Warriors od Petra Singera, která je aktuální i po 20 letech od svého vydání a poskytuje práci tolik důležitý teoretický základ. Ve své práci jsem operovala s 3 hypotézami. První zněla, že oficiální dokumentace Kongresu USA bude obsahovat stejný nebo podobný počet pasáží týkajících se pozitivních a problematických aspektů. Druhá hypotéza zněla, že v publikacích investigativních žurnalistů se budou častěji objevovat problematické než pozitivní aspekty. A třetí hypotéza, kterou jsem pro svou práci stanovila, říkala, že celková četnost pasáží týkající se problematických aspektů bude větší v publikacích investigativních žurnalistů než v oficiální dokumentaci Kongresu USA. Nyní se přesunu k teoretické části své práce, kde jsem nejprve definovala, co je to soukromá vojenská společnost, pro kterou používám zkratku SVS. Na začátek je důležité zmínit, že neexistuje jedna obecně přijímaná definice pro tyto společnosti, ale pro účely práci jsem tyto společnosti definovala následovně. Jsou to společnosti poskytující služby mimo své domovské státy s potenciálem použití smrtících síly, jakož i výcvik a poradenství pro armády, které významně ovlivňují jejich bojové schopnosti. Pro další výzkum jsem také definovala pozitivní a problematické aspekty využití těchto společností. Mezi ty pozitivní se řadí jejich rychlé nasazení, specializace a finanční výhodnost jejich využití. Mezi ty problematické naopak patří ekonomická neefektivita využití těchto společností, negativní dopad, které mají na civilní obyvatelstvo, nedostatečná regulace, to, že jejich najmutí může vést k oslabení suverenity státu a to, že představují hrozbu pro mír a stabilitu. V teoretické části jsem také představila samotnou společnost Blackwater, která je hlavním předmětem této práce. Ta byla založena roku 1996 Ericem Princem a byla najata americkou armádou za války v Iráku pro různé služby, povětšinou týkající se bezpečnosti amerického personálu. Ovšem tato společnost také čelila nutné kritice, většinou týkající se toho, že operovala v právním váku a její zaměstnanci nebyli hnáni ke spravedlnosti. Byla také zapojena do několika kontroverzních incidentů. Nejznámějším z nich byl ten na Nisour Square, kdy zaměstnanci společnosti Blackwater způsobili smrt 17 iráckých civilistů a způsobili zranění mnoha dalších osob. Tento incident vedl k tomu, že veřejnost volala po soudním procesu s jeho viníky, tak se roku 2014 opravdu stalo a padly 3 rozsudky neúmyslného zabití a 1 rozsudek vraždy. Ovšem všichni 4 odsouzení byly roku 2020 prezidentem Trumpem omilostněni.
Nyní se přesunu k metodice své práce. Pro svou práci jsem zvolila obsahovou analýzu, která zahrnuje rozdělení textu na menší jednotky, v mém případě to byly věty, a z těch jsou potom v procesu zvaném kódování vybrány ty, které odpovídají stanoveným kategoriím analýzy. V mém případě to byly právě pozitivní a problematické aspekty, o nichž jsem mluvila před chvílí. Tento přístup umožňuje systematickou kvantifikaci těchto aspektů v analyzovaných textech. Tyto texty byly v mé analýze 2. Jedním z nich bylo Memorandum výboru pro dohled a reformu Kongresu USA, které obsahuje informace získané o působení společnosti, jako například smlouvy, incidenty a reakce ministerstva zahraničí na tyto incidenty. A memorandum představuje téměř jediný dostupný zdroj publikovaný Kongresem USA týkající se Blackwater. Dalším zdrojem je záznam slyšení před výborem, ovšem v něm figurovalo příliš mnoho aktérů na to, aby se z něj dala spolehlivě větší z pozice Kongresu. Druhým textem, se kterým jsem ve své analýze pracovala, je epilog knihy Blackwater, The Rise of the World's Most Powerful Mercenary Army od uznávaného autora Jeremyho Scahilla. Kniha se zabývá vzestupem a kritickou analýzou jednání společnosti Blackwater a epilog představuje ucelený text, který poskytuje širší kontext a reflexi působení společnosti a rozsahem je srovnatelný s memorandem. Alternativou pro tento text bylo analyzovat více kratších textů od různých autorů, ovšem to se ukázalo jako méně vhodné, protože jednotlivé články se často zaměřovaly jen na konkrétní události a postrádaly celkový nadhled. Výsledkům mého výzkumu. V memorandu bylo nalezeno celkem 30 pasáží z čehož 29 z nich se týkalo problematických aspektů a jedna pasáž popisovala pozitivní aspekt. Největší důraz byl kladen na negativní dopad na civilisty, ekonomickou neefektivitu a nedostatečnou regulaci. V epilogu knihy bylo nalezeno celkem 20 pasáží, z čehož se všechny týkaly problematických aspektů. Největší důraz byl tady kladen na oslabení suverenity státu, nedostatečnou regulaci a negativní dopad na civilní obyvatelstvo. Ve srovnání bylo v obou textech nalezeno celkem 50 pasáží, z čehož pasáže v obou textech se zaměřovaly převážně na problematické aspekty působení společnosti Blackwater. A největší rozdíly v četnosti byly u dopadu na civilisty a oslabení státní suverenity. To se dá vysvětlit povahou dokumentu, neboť memorandum se zabývalo převážně incidenty a jejich dopadem na civilisty, kdežto epilog knihy se soustředil více na kritickou analýzu jednání společnosti. Nejvyrovnanější četnost naopak byla u četnosti pasáží týkajících se hrozby pro mír a stabilitu a nedostatečných regulací. To může být například proto, že to bylo v té době ve společnosti plošně diskutované téma. Závěrem se tedy zhodnotím potvrzení či vyvrácení hypotéz. Ta první hypotéza se nepotvrdila, neboť memorandum obsahovalo pouze jednu pasáž týkajících se pozitivních aspektů oproti 29, které popisovaly aspekty negativní. Druhá hypotéza se potvrdila, neboť epilog knihy neobsahoval žádnou pasáž, která by popisovala pozitivní aspekty působení společnosti, ale obsahovala 20 pasáží, které popisovaly negativní aspekty. Třetí hypotéza se bohužel také nepotvrdila, neboť v memorandu bylo nalezeno 29 pasáží oproti pouhým 20 pasážím v epilogu knihy. V odpovědi na výzkumnou otázku, tak ta by například mohla znít, že se oba texty zaměřují převážně na problematické aspekty nasazení společnosti Blackwater. Memorandum výboru Kongresu dává přednost negativnímu dopadu na civilní obyvatelstvo a epilog knihy se zaměřuje více na oslabení státní suverenity. Já vám děkuji za pozornost